Takže dobrý večer, kdo tu brečel, dámy a pánové, vítejte na dalším videu. Je tady zase FIFA Clown a my už 2-3 týdny si jedeme prostě piky, že jo. Zatím je to dobrý, padá to, je to pecička. Včera nám vyšlo Golaso, nový promo. Včera jsme si dávali celkem dost piku a ono to jaksi nepadalo včera. Tak jsem si říkal, hele, pojďme zdvojnásobit piky a já jsem jich, dámy a pánové, pro dnešní video udělal rovných 100. Mám tady přesně 100 piků. Já dělám piky pořád, ale nepamatuju si, že bych jednou za raz jich dělal 100. To jsem nikdy nedělal, protože se mě nechce. Tentokrát jsem se opravdu hecl a máme tady krásných 100 piků. Co vlastně chytáme, co chceme najít? Jedna karta. Jedna karta, po který toužím. A to je božský Cafu, pravej obránce, který prostě je neskutečně dobrý. A je to taková ta poslední kostička rozkládačky do mýho geniálního týmu. Už se nám včera podařilo chytit, koho jsme to chytili všechno? Xabiho Alonza. Dneska 93-kově Berbatov už padl. Van Persie mě dneska padl. Jsou tam jenom dvě karty, které bych jako vyzkoušel. Je to Cafu, toho chci nejvíc. Samozřejmě, kdyby tam byla ta třešinka na dortu ve formě Johana Cruyffa, tak se nezlobím. Ale prostě já chci jenom jedinou věc, a to je Cafu. Ještě vám k tomu něco řeknu. Já jsem samozřejmě otvíral výměny. Během toho, co jsem stavil ty výměny, otvíral ty balíčky, tak mě padl 93-kovej Berbatov, jinak to vůbec nepadalo. Skoro nikdy jsem tam neměl walkout ani, ale Berbatov tam byl. A ještě jednu věc vám řeknu. Já bych těch piků byl schopný udělat teďka z fleku dalších 100 úplně v pohodě. Jenomže prostě tím, jak jsem otvíral ty výměny, a už jsem měl fakt hodně karet. Si to vemte, 100 piků, pánové, to je 600 zlatých karet. Tak já jsem třeba otevřel výměny za 89, 50 karet a bylo tam prostě 29 duplikátů, jo, v tom posledním. Takže já, to by trvalo až moc dlouho a už se mi nechtělo. Ale my, pokud ty piky nebudou úplně trash, pokud to bude aspoň trošku padat, tak si uděláme další za chvilku. Zítra třeba. Takže, 100 piků, dámy a pánové, teď se na chvilku zastavte. A každý mě teďka, nepodvádějte, teďka mě každý napište do chatu číslo. A to číslo je, kolik pochytám z těch 100 piků promokaret nebo ikon, to znamená hrdiny ikonové, jo? Icons, heroes. Kolik dohromady je číslo v těch 100 picích, kolik jich bude. Já si tipnu taky a já si myslím, že chytnu 3 promokarty, jo? Že chytnu. To si myslím já. Já to tam psat nebudu do chatu, ale vy, každý jeden člověk, nedívejte se, nepodvádějte. Napište to v tento moment, si to zastavte, dejte komentář a napište jenom číslo. Kolik si myslíte, že bude promokaret? A tomu, kdo to trefí, napíšu do komentáře na ten jeho tip, básničku krátkou, která bude vlastně na jeho jméno. Tematicky složená. FIFA Clown prostě básník, vole. Let's go. Jdeme na to, pánové. Napište to tam. Já si myslím, že to může odpálkovat. Já se můžu ještě napít Pepsi Max, vole, která mě přinese štěstí, doufám. Tak jo. Nechci toho moc, stačí mi jenom Cafu. Jdeme na to. Dámy a pánové, jdeme odpálit 100 player piků. Úplně nejdůležitější je vždycky ta první stránka. Chápete, když hnedka na první stránce trefím 2-3 walkouty, tak si řeknu, už mě to je jedno, kámo, bude to padat jako prase. Pokud ale z těch prvních 10 tam nebude ani blbá 8-5, tak začnu být nervózní a odvolám si vlastně tu dobrou negativní energii, si přivolám do sebe. Takže pojďme hnedka ze startu něco chytit, ať se trošku napustím pozitivním vibem, ty vole, a začne to padat. Tak pojďme. Hned 8-8, pojď, kámo. Bernardo Silva, pojď. No, dělej. No, první 4 nic moc, tak zkusíme to oblafnout a pojďme z druhé strany. Ty vole, stopy kuborci. Stop, tak vidíte to, já jsem to oblav, kámo, já jsem to oblav. Hnedka tam máme první, tak pojď ještě jeden. Borci, jestli tady v těch 6 kartách bude ještě aspoň 1-8-6, tak to bude dobrých stopiků, já tomu věřím. Pojď, dej nám znamení. Mm,
Borci, tady nejde o to, že to je 90, tady jde o to, že jsme právě přivolali pozitivní vajbíček. Pozitivní vajbíček, ty vole. A druhá věc je ta, že 90 se taky hodí. Borci, jestli tady bude ještě jedna v těch šesti, ještě jeden walkout, tak to nebude mega dobrý opening, to bude nejlepší pick opening, který český internet viděl kdy, vole. Tak pojďme. Ukaž, co umíš, kámo. Ukaž, co umíš, kamaráde, vole. Stačí 8-6, ale čím vyšší číslo tam bude, tím lepší to bude tenhle pick opening. Pojď, kámo. Pojď, zlepšíme naladičku, kámo. Pojď, hnedka tady, vole, promo, pojď. Tak. Už se těším na ty vaše tipy, kolik tipujete, tam zase budou komentáře ve stylu. 22 promo, kámo, 22 promo, snaž se. To by bylo hustý, co? Tak, Vámos. Jako začátek není úplně nejhorší. Já si pamatuju u minulého videa. Tak jsem otevřel, borci, 27 piků bez walkoutu. Teď jsme jich otevřeli kolik? 12, 13, 14, něco takového. Máme tam dva walkouty, jedna z toho 90. Takže vámos, kámo, pojď teď promo, hnedka promo. Já vím, kdo uhádne. Á, kámo, to bude dobrý. Ještě si tak pro sebe tipnu, pánové, aby tenhle pick opening byl jako win. Když budu počítat čistě walkouty, tak bych z těch 100 piků chtěl aspoň 15 walkoutů. Aspoň 15. Tak pojďme, vole, pojďme. Ježíš, já bych tak chtěl, aby se to zbláznilo. Asi pamatuju jednou v životě si fakt pamatuju, že jsme otvírali 50 piků. Nebyl to můj účet, byl to SharePlay. Ale z 50 piků jsme, myslím, chytli 26 walkoutů. To byl reálně. Každý druhý pick byl walkout. Fakt, každý druhý pick walkout. To už asi jako nikdy nezažiju, ale bylo by dobrý se k tomu aspoň přiblížit. Let's go, kámo. Třeba chytit 22 piků. Ze 100, to by byl mega win. Zatím to vypadá, že by to teoreticky mohlo dopadnout, ale potřebuji hnedka další walkout. Hele, budem to brát tak, že vždycky z 6 piků chci walkout. Tak jdeme. 6. Budeme vždycky počítat do 6. To byla teda první, druhá. Je to tam. Takže můžeme počítat dalších 6. Jdeme počítat dalších 6, tak pojď. Číslo 1. Vždycky v těch 6 prostě musím chytit walkout. Let's go, vole. A už by jako mohlo i nějaký promo. Číslo 2, pojďme. Číslo 3. Pánové, musíme další chytit, vole. Let's go, kámo. Takže jedem zase od začátku. Zatím musím říct, že ty piky nejsou vůbec špatný. Číslo 1. Ale už by to chtělo promo. Tak, číslo 2. Kámo, nepokaž nám sérii. Dvakrát se nám to podařilo, tak nám to nepokaž. Výborně. Jedeme zase od začátku. Let's go, kámo, jsem šťastný. Číslo 1. Číslo 2. Ty vole, nádhera, borci, nádhera, vole, moje srdce plesá, takzvaně, moje srdce plesá. Tak, borci, a jestli, dáme si challenge, vole, jestli tady v tomhle, v těch stopicích, chytnu 97-čkovýho krajfa, tak se nechám vytetat na ruku, vytetovat FIFA Clownule. Let's go. Nebo ne, dobrý večer, kdo tu brečel, kámo. V oboje, FIFA Clowna a dobrý večer, kdo tu brečel. Tak, jdeme na to. Takže číslo 1. A zatím to padá teda. Zatím to padá. Žádný promo. Ale co se týče čistě walkoutu, tak si nemůžu stěžovat. Číslo 2, pojďme. 4 asi nepotřebuju duplikát. Tak číslo 3, mám jich hromadu těch 4. Já je stejně dávám do píku občas. Kámo, začínám mít strach. Už 3 píky bez walkoutu. Číslo 4. Pojď, kámo, nepřekaž nám sérii. Dobrý večer, kdo tu brečel, pánové, 4x po sobě se mi to podařilo. Pojďme si na popátý. Takže číslo 1. 8-9, pojď. Tak. Číslo 2. To je hrozná zabava dělat piky, ne? Číslo 3, ale divím se, že ani inform, ani promo žádný. Pojď už ale. Tak, číslo 4. Borci, máme poslední 3 šance, vole. Poslední 2 pokusy a pokazit se nám série. Musíme teďka z těch 2 karet tady chytit walkout, kámo.
Pojď, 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 prosím, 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 číslo 5. Ne, vole, jsem nešťastný, tak tady musí být. Vole. Tady musí být, kámo. Pojď, 8-6 aspoň, kámo. Jenom stačí o toho nepřekonat. A pitlé, vole. Tak jdem, no. Tak 7. pokus, uvidíme, na kolikátý to chytnem, tyjo. Ty vole, kámo, do 10 musíme, jako. 8. Kámo, 8 piků bez walkoutu, kde to jsme, kámo, podvod nějaký ne? Číslo 9. Jo, to beru, kámo, to chápu prostě. Okoča je dobrý prostě. Tohle je ta horší varianta, že jo, to je jedno, je to 89. Takže prostě to trvalo díl než 6, že jo. 6 je na zlatý, to znamená 9 je na promo. Let's go. Můžeme zase od začátku. 1, máme první promo kartu, pánové, první promo kartu. Jsme tak v třetině, si myslím. Takže já jsem typoval 3, to by mohlo být. Tak, číslo 2. Zase do 6 zlaté, do 9 promo. Tak, číslo 3. Dobrý večer. Vidíš to? Předtím to bylo 9 místo 6 a teďka jsme to chytli u trojky. Takže se nám to krásně srovnalo. Tak, jedem zase. Číslo 1. Číslo 2. To jsme v půlce asi, ne teda? Myslím si, že jo. Číslo 3. Inform asi, jo. I když je to duplikát, nevadí. Tak. Já si myslím, že jsme asi v půlce, ne? To je 50. Takže já to budu muset hodit do klubu. Dobrý večer, další... Hele, musím říct, že fakt super piky. Zatím jsem velmi, velmi spokojený s těma pikama. Velmi spokojený. Už tam chybí jenom prostě kafu. Tak, to znamená, my si uděláme takovej... Než já to pošlu do klubu, tak já si tady napíšu, co nám vlastně padlo. Takže, jdeme si to projít. Než to odešlu, abych měl potom správný výsledky, to znamená... No, počkej, vole, to už jsem byl na začátku, nebo co? Jo, OK, takže. To je jeden walkout. Dva walkouty, tři walkouty, čtyři walkouty, pět, šest, sedm, osm, devět, deset walkoutů. 11, 12, to znamená 12 walkoutů máme a dvě promo karty, je to tak, že jo? Dvě promo. No, to znamená, jestli jsme z 50 piků chytli 21 walkoutů, tak je to hodně dobrý, hodně dobrý. Tak my to odešleme do klubu. Tady ty duplikáty, bohužel budeme muset, to si potom vezmu. A my jdeme pokračovat v dalších teda. Zatím je to teda velmi, velmi solidní. Tak pojďme. Kafu, kámo. Kafu. Já nepotřebuji žádný další walkouty, mi stačí 22, jenom bych chtěl toho kafua. Jenom bych chtěl toho kafua, hele. Takže to je 3, jsme zapomněli počítat. Teda 2, takže teďka 3. První půlka byla top. Tak snad nám to bude fungovat stejně teďka. Číslo 4. Kámo, nepodělej nám začátek, číslo 5, tady musí být už něco. Já to úplně vidím, teďka padne z 51, ne. Poslední, tady musí být holka odborci, jinak to je smůla. Ne, počkej, my vlastně načítáme na promo teďka, takže máme ještě 3 pokusy na promo, já se k tomu napiju, takže máme 6. Že by kafu, to je už teď. Číslo 7, takže do 9 promo, pojď. Pojď. Číslo 8. Kámo, to je nejdelší série bez walkoutu, ne? Tady to musí být, jinak jsme posrali sérii. Číslo 9. Tady musí být promo, kámo.
Co jsem komu udělal? 10, kámo. 10 karet bez walkoutu. Ty vole, to snad ne. To snad ne, kámo. Číslo 11. Neuvěřitelný, vole. Neuvěřitelný. 12. Kámo, proč? 13. Čtrnáct, kámo. Už začíná být nasraný trochu. Kámo, vole, tak 15. To musí být 94, jako. 16, jako. Aha, 17, kámo, to si děláš v prdel, vole. 18. To není možný, vole. 19. No tam je ten kafu prostě, že jo? Nebo krajv. 20. To mě vysvětlete jednu věc, ty vole. Tam prostě musí být ta ikona. Já otevřu 50 piků a mám tam 22 walkoutů z 50 piků. A teďka otevřu 22 piků, nemám tam ani 8 pětku, jako? 22 nebo kolik? Ty vole, já musím začít pušet od začátku, já to musím oblafnout, takže jo. Tak, jeden. Dva, kámo. Tři, vole. Čtyři. Jako půjde do výměny, no. Tak jí mohla padnout nějaká jiná, no. Tak jedem od začátku, takže jeden. Mám zase dobrou náladu, konečně něco padlo. Ten okoče bude padat asi hodně, no. Dva. Už po třetí dneska, ty vole. Tři. Borci, ale máme, vole, z 30 piků teďka, jediný walkout. To znamená, já radši přestávám počítat, abych neměl strach, protože už se podle mě blížíme do konci, jako. Už máme tak 80 určitě. Přes 80 otevřených, jako. Ty vole, dobře nám to zkazilo, že? Ta druhá půlka, jako nechápu. První půlka, našlápnutý na rekord, jako. To bylo reálně našlápnutý na rekord. Brutálně to padalo. A pak, to je prostě hrozný nepoměr, jako. Vy z prvních 50 chytíte 22 walkoutu, nebo kolik? Nebo 22, fakt? 21 walkoutu. A v druhý půlce, kámo, jako dva? To je tak extrémní nepoměr, to je fakt voštěstí hrozně, no. Co se dá dělat? Třeba tam prostě, musíme věřit, vole, třeba tam ten kafu bude, vole. Já prostě musím věřit, jako. Já prostě musím věřit. Ono ve finále, vzhledem k tomu, že ta první půlka byla fakt mega dobrá, tak i kdyby tady už nic nepadlo, tak ty piky nejsou úplně nejhorší, jako. Protože to fakt tam hodně 89, 90, že jo. Takže prostě jako ve finále dobrý, ale prostě to je taková škoda, že se to takhle brutálně rozjede a ten dojezd prostě takhle šílený, jako. Ten dojezd takhle šílený, ty jo. Ale třeba fakt, hele, třeba je tam fakt na konci prostě raketa, monstrum, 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 ty vole. Třeba tam vyleze 97. kraj prostě a bude všechno odpuštěno. To kdyby tam, konečně, to kdyby tam bylo, tak už asi tenhle týden piky nedělám, protože nevím, co jiného bych tam chtěl chytit, jako. Musím říct, že to, tak jak mě Footbirds Day bavilo celý dva týdny, tak mám takový pocit, že tady v tomhle promu prostě moc těch dobrých karet není. A vyloženě všichni chceme prostě kafu a nebo krajfa a jako konec. No. Zatím se mi to moc nelíbí, to promo teda. V tom Footbirds Day, ty vole, spousta dobrých karet, jo? Krásný design. My jsme na konci, pánové. My jsme na konci. Tak pojď, dej ještě aspoň dvě. Dej ještě aspoň dvě. No jo, jaká moc já, ale to už je tak pátý duplikát inform, ne? No, dobrý. Je to dobrý. Na poslední stránce
z posledních 5 piků 4 walkouty, tak to je pohoda. Zachránil se to aspoň trochu. Aspoň trochu. Aspoň trochu se to zlepšilo teďka. Aspoň trošičku, ty vole. Tak pojď. Poslední. No, takže já si myslím, kolik máme? 3 promo, ne? Je to tak? Že jo, předtím 2, teďka 1, ne? Takže jsem to uhádl. Já samozřejmě děkuju, pak se podívám k vám, kdo to ještě uhádl. Co se týče walkoutu, mě se to tady sečetlo teďka, že jo? Ale tady se mi chytl kolik, tak 6? 6 možná, no. Takže necelých 30 walkoutů, tak 20, 27, 28 walkoutů. To není úplně špatný, jako no. Když to vezmu, že to je vlastně dobrý, vole. No. Počkej, počítal jsem dobře, vole, asi jo, ne. To vlastně je dobrý výsledek, jako ve finále. I kdyby chytl 25 walkoutů ze 100 piků, tak to je každý 4 piky jeden walkout. Tak to vlastně není, a nějak se mi to nezdá, ty vole. Nepočítal jsem fakt na hovno trochu. Možná jo, však vy mě to napíšete do komentářů, že jo. No nic, no, tak díky, že jste došli, že jste koukali. Doufám, že to většina z vás uhádla, ale vy jste tam určitě všichni typovali v komentářích 10 a vejš, mě to je úplně jasný. Takže pokud děláte piky i vy, tak vám přeju hodně štěstí. A jestli někdo chytnete Kafua nebo Krajfa, tak mě to tady napište do komentářů. Budu čekat, kdo napíše jako první. Hele, good luck, borci, uvidíme se brzo na streamu. Šágo.